jak bylo to rok, dva, tři, vždycky ten den, to 14. června. Já jsem už chodila spát v 9, aby jsem spala, protože já jsem si říkala, před rokem, ještě jsme žili všichni, jo? Za rok zase jsem si to říkala. Ona měla mít právě 5 roku. Dárky jsem měla pro ně nakoupené, všechno by to zůstalo. V těch červnových dnech se Irán s Irákem dohodli, že již nebudou ostřelovat civilní cíle. Rozšiřování raket prvního úderu provázely v západní Evropě velké protesty veřejnosti. A u nás se nedostatek tuzemských televizorů řešil dovozem sovětských a maďarských přijímačů. Před hlavní zpravodajskou relací před obrazovku usedali děti k večerníčkům o klucích a hvězdě a po nich pak dospělí. Kdo nechtěl sledovat fotbalové zápasy z evropského šampionátu ve Francii, dal třeba přednost recitálu Hany Zagorové. Pršelo víc jak 14 dnů, to znamená, že i ta zemina se propadává. No ale ti, co za to zodpovídali, tak zřejmě, no, kašlali na to. Tak to řeknu, jak si to o tom myslím. Manželka mi ještě pravila ten večer, pojďme na zahradu spát, bo ten barák spadne. Je uchovíš, jak to má zaklady takový barák. Já jsem jí dala vnuka a jako dcerka chtěla, aby tu byl přes noc, jo? Ale já jsem říkala, ber si ho domů, protože mám tušení, že něco se přihodí. Bylo 14. června, pršelo, přišel z práce, bylo tak 9:30, no. Přijíždím jako k domu i manželka na mě volá, že tam nějaké plenutíka, tam co si sečí. Vlezem tam do baraku, jako, a tam to bylo utržené. Hlavní závěr už nešel zavřít, byl tam ještě soused pan Pindor. Vzal jsem ho do auta, jeli jsme na plynárně do Třince. Plynárna žádného. Hned je vedle VB, tak jsme se zastavili tam. Já jsem si už také pohodě byla, že manžel zajede na plynárnu, zastaví nějaké kolo, nějaký hlavní ten ventil a že už klidno. Co se vlastně stalo na sídlišti v Třinci-Ližbicích? Čtyřpodlažní dům na Gotwaldově ulici číslo 420 byl dokončen koncem roku 1959. V červnu 84. roku byly v jeho těsné blízkosti prováděny výkopové práce pro rekonstrukci teplovodního vedení. Byl odkryt i plynovod v délce asi 118 metrů, který nebyl ve stěně výkopu zajištěn proti sesutí. Od potrubí vedla k domu přípojka. Suterénu prostupovala zdivem budovy do prostoru pod schodištěm. K přípojce byla závitem připevněna odbočka. Předchozí dny hustě pršelo a voda uvolnila zeminu ve stěnách výkopu. Část plynovodního potrubí klesla na dno výkopu a strhla za sebou i domovní přípojku. Ta se vytrhla ze závitu odbočky v suterénu. Vražedný plyn počal zaplňovat domovní prostory. Když koncentrace plynu ve vzduchu dosáhla kritické hodnoty, došlo k explozi. Já jsem se úplně lekla, pak jsem myslela, že je třetí světová válka. Pak jsem šel na noc, na noční. No. A na noční potom, tam se potom začalo proslýchat, no, že bouchnul barák. Jo. Na jeden říkal tam, jako, no, bylo jasné, že tady, kde bylo vykopané, že? Ale ne přesně kde. No. Tak já už jsem potom začal být nervózní. Co a jak, potom nějak ve 4 už jsem to nevydržel. Říkám mistrovi tak a tak. Tak mě kamarád vzal do auta a najeli jsme. No. Vyhodilo mě to ven. No. A už nevím nic, jenom trošku jsem se tak otočila a viděla jsem až do obyvaka. Tak jsem jako tam křičela, že kde jsou děti, kde jsou děti. No a už potom nic ne, už mě vezli do nemocnice. No i jak jsem potom přijel, tak jsem potom už patral po děcka, že? Bo jsem tam měl 3 děcka. To bylo strašné.
Přiznám se, nerada o tom mluvím, protože to opravdu bylo peklo. No, ty zdi. My jsme měli obývací pokoj s paní Chvastkovou, tak to bylo, ta zeď tam nebyla. Všecko bylo ve střepinách. Tak jsem vlezl do obyvaka. No i teď tam volám po dětskách. I tu se dívám, bo já jsem tam měl hned za stěnou po schodové postele, tak to jsem věděl. Ten starší kluk tam ležel mezi postelami jako přitlačený. To znamená, nemohl ven, tak jsem musel první madračku vytáhnout. Jo. Tak jsem ho zachránil. Tak vejdu ven, se dívám, v autě sedí mladší kluk. On spal nahoře, tak ho to vyhodilo přes tu stěnu. Vypostal jsem tam odsud a sednul si do auta. Takže ti dva kluci byli venku. Ještě štěstí, že byly postele železné, co jsem si jako dělal, bo jinak by to, ten panel by to přivalil, kdyby to bylo dřevo, že? Co jsem věděl, tak bracha ten spal, ten právě, ten byl někde na montáži a přijel dřív, takže že byl unavený, jako oni tam vždycky dělali 16 nebo 12 a tak, tak šel spát, to jsem věděl. No a Ivana s Petříkem, ti byli doma. A mamka tam měla přijít, ta byla na odpolední. A buď to měla jít na chatu do Tyry, anebo domů, to se jako nevědělo. Tak jsem se v Třinci na stanovišti rozhodovala, jestli jet domů už, nebo na tu chatu. No a musela jsem čekat, buď na autobus do Ližbic, nebo do Tyry. No a nějak jsem se nevěděla rozhodnout, tak jsem to vyřešila tak, že který autobus přijede dřív, že tam pojedu. No a jel do Tyry, no. Tak jsem tomu jako všemu ušla. Já jsem se ptala pořád na děcka, oni mi jenom odpovídali vždycky, že kluci jsou v pořádku, že tu leží a že to na děckem. A na tu Lucku nikdo mi jako neodpověděl. Tak. No i teď volám dále, pro jako dcerku Lucku. Věděl jsem, že ona spí až při okně, tak to už tam bylo všecko zavalené. Potom přišla ta doktorka a říkala, vy jste silná, já vám to musím říct, Lucinka vám zemřela. No, tak to víte, já jsem vůbec nebyla silná, jak silná, tak jsem pořád jenom chtěla spát, jsem byla strašně zraněná, jsem měla roztřištěné ty páty od toho vybuchu, zlomeniny, jak mě to vyhodilo, teď to lešení, jak to všechno padalo, tak já jsem měla žebra polamané, ruce, nohy, všechno, jo. No, hodně jsem byla spálená, ani jsem nevěděla, že třeba nemám vlasy, řasy, obočí, nic. Měla jsem spáleniny pod paží, no prostě aj, no záda, no prostě byla jsem spálena dost. 65 až 72 stupeň, takže to bylo dost. Přišel jsem a na tu hromadu, tam jsem viděl nějaké svoje věci v tom, tak jsem se potom začal zhánět po rodině jako a pak tam zrovna někoho vytávali, asi nějaké dítě, bylo to v plachtě a bylo to malé. Tak jsem začal řvát, utíkal jsem tam a potom mě nějak odtáhli nebo co. Bylo to krátce nějak po 22. hodině, když mi volal velitel směny, že v Třinci došlo k explozi plynu, že tam došlo k zřícení několika bytových jednotek a žádali o pomoc, abychom tam poslali automobilový žebř z Havířova. Když jsme tam přijeli, byla tam jednotka i ze závodního požárního útvaru Střince. No a ti právě za pomoci autojeřábu sundávali ty zbytky těch panelů a vyprošťovali tam ty mrtvoly dětí, dospělých. Ozývali se tam hlasy, tam leží, prostě někdo tam pod tím panelem byl. No a v tom se ozvalo tam zezadu pozor. No a já jsem jenom, když jsem se ohlídl po tom hlasu, tak jsem viděl, jak by nějak padala na zem figurina. No a pak jsem se probral až v nemocnici. Tragédie měla mít pokračování. Do ulice zaplněné zasahujícími hasiči, policií a davy přihlížejících zvědavců se vřítil osobní automobil.
Opilý 21-letý mladík bez řidičského oprávnění zřejmě spanikařil, když uviděl muže v uniformách a rozhodl se ulicí rychle projet. Přitom srazil několik hasičů a příslušníků veřejné bezpečnosti. 21 let by měla, 21 let, no. Pořád si představuji, jak mohla vypadat. Ven jsem nechodila, protože jsem nechtěla vidět děti. Nechtěla jsem vidět malé holky, jo. My jsme byli rádi, měli jsme dva kluky o dva roky od sebe a za, jak ten starší měl 10 roku, tak se nám ta Lucka narodila, jo. Tak to bylo úplně pro nás něco, šťastná rodinka. To je v květnu fotka, 84 rok, měsíc asi předtím. Kdyby ona byla dcerka ještě, bo ona někdy lezla ku klukům do těch poschodových postelí, že? Bo to už 4 ročky měla. Tak ona někdy zalezla to, no tak by se údajně zachránila, že? To jsme šli na procházku a u vody se mě fotil, jo. Bylo to u zobavy, jak jsou ty kameny, jak je ten splav nový. Tak to je asi týden před tím výbuchem pořízená fotka. Tam je vždycky nějaké to kdybych utekla, že? A pořád to kdyby. Já jsem jako byla strašně jako psychicky na tom. Já jsem pořád tu doma brečela, já jsem se nemohla ven dívat. Já jsem myslela, že se už nezasměju na svět vůbec, že prostě to pro mě skončilo. No tak potom, jak jsem se tak trošku z toho dostala, tak se strašně toužila mít dítě, tak jsme ještě po 3 letech měli syna, teď měl předevčírem 14 roku. Ty první 2 roky to, jako, to byly bezesné noci a to jako bylo celkem běžné, že jsem za noc, teda jako v době spánku, jo, vykouřil 20 cigaret a tak, jako jíst nešlo a 100 jsem kouřil denně. Samozřejmě, že i pítí k tomu jedno s druhým, že? No, za začátku to bylo hodně kruté, no. Hodně jako jezdím rada na kole a tak. Takže když jsem kolem toho projížděla a bylo to víc nad 5 let, vždycky jsem měla slzy, jako. Kdyby člověk měl tu možnost udělat zpětně věci jinak, tak by se na světě změnilo spousta věcí. Kdyby to šlo vrátit, no tak to by se museli vrátit dějiny kousek po kousku, den po dní. Každý den se dějou hrozný věci na světě.